Ahoj, já vás opět vítám u mého dalšího videa s pracovním názvem Pojďme za sebe udělat zase člověka. Jenom jsem vám ještě chtěla říct, že pokud slyšíte vzadu zvuky, tak jenom blbec si zapře myčku, když chce natáčet video, takže jenom jsem si konečně umyla hlavu. Za chvilku mě čeká práce, jdu za klientkou a měla bych taky trošičku vypadat reprezentativně, si myslím. Takže hlavu jsem omyla. Teď si jdu hezky pěkně vyfoukat, no a potom si půjdu s váma udělat make-up. Ještě nevím teda úplně jaký, ale no, něco vymyslíme, něco takového jako denního. Mohla bych vám vlastně ukázat, jakým způsobem používám tušku na oči, o kterou jste se hodně zajímali, vlastně taková ta máznutá linka. Tak to bychom možná mohli dneska udělat. Hlavu jsem si nefoukala, teď mi tak nějak už trošičku uschnula během toho, co tady uklízím a dělám debordelizaci bytu. No a pak se vrhneme na make-up, protože je to opravdu zapotřebí. Protože jsem opět doma, opět nemocná a necítím se moc dobře. A když vypadám dobře, tak se cítím dobře. Plus do toho mám tady svoje oblíbené produkty, které strašně ráda používám, takže ty vám ukážu. Si to rozdělím na dvě části, aby se mi to líp foukalo. Vždycky použiju skřipec. Jak jsem říkala, já už dlouhá léta používám ten foukací kartáč od Ety a je úplně geniální v tom, že on se samo vlastně navíjí, takže tuhle tu věc já všem velice doporučuji, protože on to usnadní práci s manévrováním. Co dejte? A na druhou stranu. Pecka. Takže vy, když si to vlastně jakoby vytáčíte směrem nahoru, tak vám to udělá úplně nádherný objem a není to nic moc pracného. Takže pokud chcete mít hezkou foukačku každý den nebo obden podle toho, jak si myjete vlasy, tak tohle to vám 100% doporučuji, protože je to opravdu easy. A hlavně to nestojí žádnou raketu, co si budeme povídat. Známe spoustu různých podobných přístrojů, který stojí Myland. A já jsem to kupovala za 700. Já se schválně ještě podívám, ale myslím si, že byla za 700. K další sekci, už bude trošku větší. Nechce si mi s tím moc crcat. A já vím, že bych ty vlastně měla prostě rozdělovat, aby to bylo jednodušší, ale ne, já jsem líná, nevadí. Víte, co je největší gól? Že tady na ten foukací kartáč mě nejlepší recenzi udělala kamarádčina maminka, která má krátký vlasy a ráda si dělá foukačku. Ona mi ji vlastně, teď jsem si vzpomněla, ona mi ji vlastně koupila k Vánocům asi před 3 lety. Prdla jsem si ji koupila. Já jsem za ní neskutečně vděčná, protože já se s tím foukám hlavu furt. Tak pokud někdo z vás chce mít větší objem vlasů a chce ty vlasy mít zvednutý od kořínku, tak tady jsem se na to trošku vykašlal, tady jsem tomu dala víc lásky. Jo. Teď už jsem docela s tím objemem spokojená, vypadám trošku jak E.T. Ale jako děcka, hele. Jo, když stejně dofoukáte vršek, máte vyřešeno. Poslední část, a to je ta vrchní, tu nesmíme odflaknout. Jinak budeme mít tu hlavu spláclou. A výsledný efekt vypadá asi takto, takže pokud chcete mít vlasy jako z dynastie, no, tak skončíte s takovouhle foukačkou. Tak a teď už jdeme konečně na ten make-up a to jsem si uvědomila, že nebyl moc strategický krok s těma vlasama, protože teď se mi to bude motat do obličeje, takže já bych potřebovala nějakou čelenku. Myslím, že ty vlasy mi i trošku spadnou, já zase nepotřebuji mít úplný květáček na hlavě, ale jak znám svoje jemný vlasy, tak než my tady skončíme,
tak ty vlasy zase trošičku splihnou. Jdeme na make-up a jako první já použiju podkladovou bázi od Smashboxu, je to Photo Finish, protože krásně vyhlazuje pleť a pokud někdo trpí na větší pory, tak tato báze je opravdu skvělá, protože ona ty pory tak jakoby hezky zahladí. Opravdu se s ní krásně pracuje a většina make-upu s ní funguje. Protože bohužel známe, některé podkladové báze jsou super, ale vy když použijete potom nějaký make-up, který je třeba na vodní nebo silikonové bázi, tak pak spolu vůbec nefungují a ten make-up se třeba začne drolit, žmolkovat a vlastně na tom obličeji vůbec nevypadá dobře. Takže tohleto s většinou make-upu vlastně absolutně funguje. Dneska jdeme na jistotu. A já si beru můj oblíbený make-up od Revolution. Revolution Pro. Vždycky to tak jako jednu pumpičtu. A hezky zapracuju. No ty vado, člověk, jak už si dá ten make-up, tak hned se cítí líp. Půjdeme na korektor, který jsem testovala celkem nedávno. A zjistila jsem, že není vůbec, ale vůbec špatný. Krásně drží na obliči celý den. Seženete ho v jakýkoliv drogerce. A není ani vůbec drahý. Je to tenhle ten Superstay od Maybelline. Já ho mám v odstínu 0,5. Mám moc hezký aplikátor, protože je takový jakoby ostrý, do špičky. Takže pokud chcete potom i korektory používat, třeba byste si udělali nějakou jako ostrou linku nebo něco, tak tenhle aplikátor je na toto geniální. Já ho zkusím víc. Já jsem prostě houbičkový člověk. Já mám ráda samozřejmě i na práci štětce, na make-up, ale mně přijde, že prostě nejjednodušší je používat tu houbičku, kdy vy vlastně jakoby ten produkt tak nějak jako vpresujete do té pleti a tím, že je ta houbička mokrá, tak ta pleť vypadá i krásně jakoby nahydratovaně, takže nemůžu si pomoct, vím, že spousta mých kolegů by mi za to asi nabančila, že furt používám houbičky, ale já si furt kupuju nový. Já si neustále kupuju nový. Na svůj obličej mi vydrží samozřejmě dlouho, po každém make-upu jdu, vyperu v mejdlové vodě a mám ji vlastně na další jakoby aplikaci čistou, ale jakmile to používám na klientky, tak mám neustále v kufru jako balení nových houbiček a nestane se, že bych ty houbičky opakovala na klientky, takže člověk se nemusí bát žádných bakterií. Na kontury já teď nejraději v zimě používám tenhle ten světlejší odstín od Fenty Beauty, což je odstín Ember 01 a vidíte, že on je opravdu jako hodně světlej. Nějakým štětečkem rozťupu po tvářích dostracena. Když by se mi zdálo, že jsou někde takový ostrý přechody nebo fleky, což teď může vypadat tady, ale tam já mám prostě jenom tu hubu takhle rostlou, jo. Ale když se na vás podívám z boku, tak tam ty čáry nejsou. Teda doufám, že tam nejsou. To by byl gol, kdybych tady něco vysvětlovala, ty čáry by tam byly. Každopádně, kdyby tam byly, jak máme ten beauty blender a můžeme to takhle zjemnit, aby tam nebylo vlastně vidět skoro vůbec nic. Rare Beauty, víte, že používám furt, neustále a skoro ve všech videích. Baví mě neskutečně ta konzistence, baví mě, že je to vlastně tekutý, ale zároveň to působí tak jako trošičku pudrově, nebo vlastně ono je to tekutý produkt, ale vy jak to začnete vpracovávat do té pleti, tak ten produkt je takovej jako pudrový. Není to jako když byste tam dali lesk nebo jenom čistě krémovou tvářenku, která vám zůstane krémová. Tohle to vy vlastně rozetřete a je to, kdyby to bylo práškový, kdyby v tom byl vlastně v tom krému byl nějaký práškový pigment, takže nemá to potom takový tendence se otírat. Prostě opřete se a to, že by vám to jako sjelo. Projasňovač použiju od Physician Formula. Já jsem ho trošku zdevastovala, protože jsem ho měla ve svém líčícím kufru a tam mi vytekl. Micelárka mi tam vytekla, takže jsem zničila trošičku obal. Ale ten produkt vevnitř je skvělej. Dává takový krásný šín na tvář. Už mi dochází, asi bych si měla koupit novou. Já jsem zkoušela už strašně moc pudrů. A musím říct, že se spoustou pudrů já nejsem spokojená. Co, s čím jsem opravdu spokojená, tak je to Fenty Beauty. Já si koupuju tenhle ten maličkej, protože ten velký je prostě zbytečně velký. Jako nikdo se nechce tahat s takovouhle baňou. A já mám tenhle ten i v líčícím kufru a ten je fakt, fakt super. Neháže žádný odlesky, je matnej, taky sedí skoro s každým make-upem. Není tam problém
že by někde zůstávaly jako suchý místa, nebo že by jako na něčem neseděl. Většinou sedí opravdu všude, se všema make-upama si rozumí. A to já mám ráda, když si ty výrobky mezi sebou rozumějí. Protože není nic horšího, než když jste třeba někde na setu a chcete použít nějaký pudr a použili jste make-up a teď vidíte, že to nesedí. Párkrát se mi to teda stalo, ale já jsem mistr toho, že nikdo nic na mě nepozná. Já to vždycky umím okecat. Ne, že bych okecala špatnou práci, ale já říkám, a ještě bych tam možná něco trošičku pozměnila a třeba to úplně celý předělám, jo? Nenápadně prostě, aby i modelka si toho moc nevšimla, takže jakmile mi začne hořet koudel u zadku, tak já si myslím, že jsem specialista na toto. Úplně smíst pod koberec a nikdo si vlastně jako ničeho nevšimne. Na obočí mám teď oblíbenou tuhletu tušku od Catrice z Rossmanu, myslím. Je to odstín 015, protože... Mám teďka v oblibě používat světlejší tušky na obočí, ne tak tmavší, jak jsem kdysi používala, což víme, že jsem měla období Brežněva, ale taky, protože mám teď čerstvě nabarvený a zalaminovaný obočí, který už je samo o sobě dost tmavý, takže nepotřebujeme ještě víc tmavovat. Na oči já teda použiju tušku, o kterých jsem už párkrát mluvila. A to je Nude Sticks. Jsou to tyhle ty tušky, už jenom trošku ohledanou, protože používám velice často. Jsou to vlastně tyhle ty tušky, mám v odstínu Cocoa, což je vlastně krásná hnědá, hnědej odstín. A oni se dobře rozmazávají, nedělají fleky. A teď vám ukážu, jak já si dělám vlastně tu linku. A teď se podívám zpříma a tu linku si ještě popotáhnu tak nějak zhruba, abych viděla, kudy by mi měla směřovat. A udělám si tam takový jako tmavý pruh. Vidíte to, jo? Takhle bych chtěla, aby ta linka byla. Vezmu ruku a udělám fu. A ta linka se tam jakoby vytvoří. Ten náznak té linky. Není to nic extrémně výraznýho, ale vy potom tou špičatou tuškou si to doplníte. A s tímhle já už jsem spokojená. Teď už jenom probledním ten začátek a vlastně linku mám hotovou. A aby jsme ji měli extrémně ostrou, tak si vezmu korektor a trošičku tuhletu začistím. Proto mám vždycky tady u sebe korektor Trumač, který má tenhle ten super štěteček. A je úplně perfektní na tyhle ty precizní záležitosti, jako jsou linky. Teď, když máme linky hotový, tak já si vždycky vezmu štětec a dělám je jakoby hodně dostracené. Tadyhle ten přechod. No a já, jelikož jsem říkala, že dneska jako jdu pracovat a že bych měla být decentnější, tak jsem se teď rozhodla, že nebudu. A že si udělám normálně tmavou linku. Možná uděláme trošku drámu, tak přece jako denní líčení můžeme udělat jindy. Ne? Já bych tam dala ještě nějaký stín, abych to lehce zafixovala, ale asi jenom na tu spodní linku. Vezmu si paletku od Huda Beauty. Tenhle ten šedivý stín. Vezmu si zrcátko, protože nic nevidím. Vezmu úplně čistý štětec a jenom to tak jako dostraceně rozmažu. Já si ještě trošičku zafixuju tím šedivým stínem, aby to bylo lehce dostraceno. Vlastně tu tušku vezmu zrcátka, já si pak koupím nějaký zrcátko, abyste nemuseli vzadu vidět tamhle moji mávající kočku. Že to jenom lehonce zafixuju. Tadle řasenka od Make Up For Ever jmenuje se Excessive Lash. Se stala jednou z mých nejoblíbenějších řasenek. Stojí raketu. Ten kartáček je takhle tenoučkej. A pro nás, pro lidi, co máme opravdu, jak jsem říkala, už asi milionkrát zapadlý v oči, tak se krásně pročesávají nejen vrchní řasy, ale i ty spodní.
tu spodní linku nějak trošku jako udělat dramatičtější. Míra, jdeš líčit. Proč ne? Proč ne? Je tady strašně líbí tenhle ten. A já ho dám na spodní linku a uvidíme, co to udělá. Má to nějaký efekt? Teď to moc neuvidíte. Ale má. A je to takový jako do fialkova, to líčení. Ta spodní linka má takový jako fialkový nádech a přijde mi, že to je k tomu fakt moc hezký. Já teda jsem ta, která má ráda, když jsou řasy nalíčený jak vrchní, tak i spodní, takže 100% nikdy nezapomenu nalíčit i ty spodní. Řasy máme hotový a ty bych udělala klasický. Konturku, trošičku, jakoby spíš takový jako nude rtěnky a lesk na rty. Konturku, jakou používám už taky dlouhou dobu, tak je to NYX, protože ty má nejhezčí odstíny nude tužek. Opravdu jsem nenašla žádnou ze značek, která by měla takovou škálu nude odstínů. A NYX má pro mě, jako pro blondýnu, světlá pleť, ty odstíny opravdu nejlepší, protože jsou spíš víc do studena. Není to taková jako zrzavá hnědá, rezavá hnědá, ale je to spíš takový jako studený kapučíno. Tohleto je nude beige, nejoblíbenější odstín můj. Rtěnku použiju taky od NYXu a to jsou jejich lingerie push-up rtěnečky. Tato má krásný odstín. Je to opravdu jako hodně světlý. Spousta lidí to nemá ráda, protože říká, že má jako mrtvý rty. Já to mám ráda. Já jsem ta generace, co nosila korektor na rtech. Takže nezlobte se na mě. A přesto dám lesk Fenty Beauty. A ten to všechno zachrání a užijí. A já jdu ještě dodělat vlasy. A použiju Authentic Beauty Concept, což jsem ukazovala na Instagramu. Tohle to je vlastně krém na ruce, který zároveň funguje i jako krém do konečků vlasů. Mně to přijde absolutně geniální. Od té doby, co to mám, to používám furt. Vždycky si takhle namatlám packy. A vetřu to do konečků. A ty vlasy nevypadají suše. A vypadají zdravě. A lesklé. Podívejte se sami. Pamatujete si na video, jak jsem měla špatný vlasy? Tak teď už se to rovná, ty kouty mám celý život, jo? To nic. A to jsem si zvykla, to už umím maskovat. Tak, a já už si tady udělám jenom takhle ofinku. To zaláknu lakem na vlasy, co používám, Medavitu. A můžu vyrazit pracovat. No tak jo, to už je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám některý z mých tipů líbily, že třeba vyzkoušíte nový způsob, jakým si dělat linky a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně!